dělají v reklamě dlouho. Protože jedním zákonem přesvědčit cílovou skupinu, kterou my jsme měli, aby šla k volbám, je nemožný samozřejmě. Ale my musíme sledovat podmínky, které jsou v Kán, protože vítěz bude do soutěže Jan Klaus Kán, tak tam je prostě jeden inzerát, je tam vždycky nějaký sociální téma, my jsme to splnili tímhletím, ale kdyby se to realizovalo, tak samozřejmě jedním inzerátem nic ne, někoho nepřesvědčí, ten si to udělat celou 60 skupinovou kampaň. Takže v tomhle tomu se to měli strašně těžký a to já teda vám blahopřeju, že mnozí z vás jste se s tím vypořádali výborně. A první místo je... Tam jsme se nejvíc shodli v tom, že je to vizuálně zajímavý a říká to pravdu, že někdy dospívají lidi takhle, u nás dospějí tím, že můžou být volbám. Kde je vítězný tým? Tady. Takže blahopřeji. Tam ten problém pro mě je ten vizuál je Greenpeace, ale headline je T-Mobile. Pro mě. No, ono se to nehodí sobě. Pro mě. No, ale jako... To, no, asi tady ještě budeš hájet. Promiň, ale ty tady mluvíš takovou, ty tady jsi na mladý, ty jsi tady jako... Já jsem za mladý krát, jste. No, dobře, tak to je, no. Tak vítej. Já se jenom ptám, mě to zajímá jako taky, protože to jeden, ta malá věta, která tam je úplně super. Upaluj volba. Ne, ta malá, co je vedle toho. No. To je jako v tom, jako je ta síla. Tam se shodneme. Ale upalit volba. To nikdo ne, to máš vypadat. Ale aby si to spravil, no ti podívej se prostě na všechny ještě. Tohle už ne. Prostě tady by to mělo smysl, kdyby to byl čistý gramec a ten text byste dostali do toho kotouče, ale tohle, prostě se na to kouknu, křičíte na mě kapitálkama prostě velkýma. Já nevím, já to nemám jako Added Action vůbec dobrý jako pocit a myslím si, že to je škoda, protože kdybyste si dáte pracovali s tím samotným gramcem a vlastně nerozvíjeli to, těch prvků je tady hodně zbytečně, jo, a osekat to, prostě jít na ty prvočísla, co je podstatné, volit nejdu, schovat to do toho textu, aby to bylo takhle čisté. Hodně je to ukecané, křičí na mě spousta věcí. Bylo by to daleko podle mě lepší, i když pracujete s tímhle doslovným. Měla být taková jako vyzývavá retorika, vlastně jako přejít to, co každý pomílá. Tomu rozumím, to sdělení teď ani neřeším, já se snažím vyjádřit, že exekučně to mi vůbec nemůže jako oslovit, jako řemeslně, to se bavíme o tom. Je to docela škoda. Já si myslím, že to nie je o tom, že za těch 24 hodin se nič nevymyslí, ale skoro o tom z těch nápadů vybrat ten, který si myslí, že je správný. Na tom jsme se asi najviac strávili času, že jsme to testovali, či to prostě spojí na ten brief a tak. Takže možno potom produkcia stěhla by to horší, my jsme to chceli, respektive Pavel je taky, že každý ten detail chce mať úplně jako divákami, takže na tom jsme strávili trošku viac času a tak jsme spali iba hodinu, ale stalo to za to. Mně se to strašně líbilo, protože já jsem ty lidi svým způsobem vyprovokoval k tomu, aby se bavili, aby chtěli slyšet názor na svoji práci a oni chtěli a hájili si ji, my jsme mi dávali odpovědi, v čem ta práce byla dobrá a v čem dobrá nebyla a doufám, že jim to pomůže, že jako viděli, že jsme nebyli třeba proti jejich práci zaujatý, ale že jsme viděli ty dobré stránky té práce, zároveň jsme viděli ty slabiny a že třeba dojdou k tomu, že máme pravdu a zlepší se pro příští rok.